Dobrý večer. Svět bojuje téměř rok s covidem, situace se nelepší a cestování se stalo takovým malým tabu z mnoha důvodů, ale tak samozřejmě najdou se i tací, kteří si to dají i tak. Jo, přes všechna ta omezení, rizika a upřímně každého věc. Ale my jsme vám připravili takový malý punchblock, kdo teď pláchnul. Včera jsme vám nastínili, jaké velké koncerty nás potenciálně můžou příští rok tady potkat u nás v České republice, ale to je samozřejmě ve hvězdách nebo ve vakcínách, chcete-li. Ale co je sázka na jistotu? Jsou alba a singly, které vyjdou příští rok, protože ty umělci mají takový přetlak, jo? Že to tam prostě budou sypat jedno za druhým. Kontrolní otázka. Je tady někdo, kdo nezná kapelu Tři sestry? Jo, tak pomalu, ty tam v těch punčocháčcích se nepočítáš, jo, ty vyčistit zuby a dobrou noc. Takže není. A víte proč? Protože i když jste to třeba nikdy posledních 35 let pořádně neposlouchali, nebo jste nebyli na jejich koncertě, tak tohle vás prostě nemohlo minout. Víte, jaké je nejčastější novoroční předsevzetí? No víte, takové je to obligátní a asi pochopitelné. Zhubnu, budu jí zdravě cvičit, jo? Fajn. Proč to ovšem chcete v době, kdy i zvířátka zatučňují? Aha, tomu nerozumím. Ale držím palce. Nejste v tom sami, slunečná v tom jede taky. No a teď pro vás máme aktuální věc, o které zítra asi ještě uslyšíte, protože Daniel Landa jde zítra do Poslanecké sněmovny bojovat za vaše práva, tedy aspoň za práva některých z vás. Je tu protest song a manifest a to jsem jako sama zvědavá, co se bude dít. Hele, tady končí legrace, jo. Ten chlap ovládá žraloky, bojová umění, auta, ženy, zpěv, kohouty, jo, všechno. Velký to bude zítra. A když ne, no, tak to aspoň pár lidem pomůže psychicky. Jo, v dnešní době cokoliv. Ale slíkat se nebudu. I tak hezký večer.